Přátelé, tady dát teďka podepsal petici. Co to je za petici? Aby se nezvýšil věk důchodu, odchodu do důchodu. Aby nechodili lidi, co umřel za 15 minut do práce. Jako. Přesně tak. To znamená, aby se to prostě nezvýšilo. Asi tak to řekl správně. No. Aby se to prostě nezvýšilo nad 60. To znamená, je tam prostě David Štilip. A že jde v 68 do Amazonu? Je tady důchod, no. Je tady důchod. Je tady jeho podpis Štilip normálně. David Štilip. Normálně tam je. A končí před tím důchodem, jakoby, že to musí odložit, jakoby. Pak musí, no, pak tu kremaci trochu odloží. No 60, odloží kremaci. A po 65 tady jde po odkladu, jakoby. Takže prostě přátelé podepsal proti zvyšování. Od 63 je to na vrátnice. A od, no, a od 68 na smrt. Naposled jako aktivní v 63? By měl být člověk, ale podle pravicové vlády chce už 68. To je jakoby... Jakoby plnohodnotně jako asistent nebo takhle? Ano. Ale od 68 to zní jako, že bys měl 66 do Amazonu jako. No, právě. No. Že dobře, že jsi to podepsal, kámo. Maximum, jako maximum je 46, tak byl. Taky si myslím. Takže dobře, že to podepsal Tyler Durden. Tak. David Štělip to podepsal, právě. David Štělip. Chcete to ještě někdo podepsat? Já už to podepsala. Takže to taky chceš podepsat? Tak to je jakoby neškodná petice, že jo, která jakoby fakt asi myslí správnou věc, no. Takže jo, takže tak.